vás všech, kteří tatínka měli rádi, že se nahromadila natolik, že jeho duši to přivábí sem k nám a užije si s námi toto odpoledne. Já si myslím, že konečně vysvobodíme. Jo, my jsme se vystřídali, já měl začátek a konec. Tak kam myslíte, že mám umístit, protože to je od vás vlastně všech. Balada česká, už budete znát. Nerudova slavná báseň, my jsme s tatínkem vůbec měli strašně rádi tyhle básně. Ještě mě taky učil baladu horskou, kterou jsem i dělala vlastně na přijímací zkoušky na konzervatoř. Ale ta balada česká, tam je teď poslední 3 dny neustále prostě jde v hlavě a nemůžu se prostě těch veršů zbavit. A je to zdá se mi taková symbolická. Byl by si v Čechách smavírek, vám známý rytíř Paleček. On samý šprým a nápad byl, rád dobře jet a dobře pil a lidem dobro činil. Rád jet a pil, jak povídám, však ještě něco dodat mám. On též rád bloudil po Čechách a pak byl vždy jak v mátohách a nevěděl, kde stojí. Nunu, když zazněl náhle hlas, pan rytíř už je ve snách zas a Paleček jak přimražen. A i před ním kolo bujných žen a vprostřed vesna sama. Jen neboj se, ty jsi celý muž, ty se mi ze všech líbíš. Nuž, mé slovo k smělosti tě zve. Rci jakékoliv přání své, však vtipně jen a hbitě. Již rytíř bez všech rozpaků si hodil hlavou. Tedyšku a prosím, až bych jednou zdech, mne výročně vždy ožít než. Na 8 dní, to z jara, když svět zas jednou krásný je, když zem se celá rozsměje, pak vesno milostiva buď, na 8 dní mě jenom vzbuď. A vesna kývla, staň se. Od času těch děj se to děj, fialek vůní budí jej, Slavíku ven jej volá hlas, pan rytíř vstává bujný zas a rozkročí se krajem. Kraj český, jindy smutem, tich, je pojednou pak samý smích. A celý ten náš český svět je samý květ a samý zpěv, však krátce jen. Ach, krátce. Vždyť umluvil si rek náš sní, jen blažených vždy 8. Pak vrací se zas v dumnou říš a ve sne dámu medučíš. On opiv se zas usne. Vyletěla houpička ze skály, ze skály. Probudila černé oči ze spání, probudila černé oči ze spání. Kdyby byly černé oči, nespaly, nespaly. Byly by tu hlubičku dostaly, byly by tu holubičku dostali. Nebyla to holubička, byl to tak, byl to tak. Když mě nechceš, Josefínko,
ponechej tak, když mě nechceš, Josefínko, ponechej tak. Já jsem skudný holý koudelníků syn, já na běhle čekáme, až ji koupí budou mít. Já jsem skudný holý koudelníků syn, já na běhle čekáme, až ji koupí budou mít. Já jsem skudný holý koudelníků syn. Pod dubem, za dubem měla jedna dvě, červená jablíčka dala jedno mě. Nechtěla mi druhé dát, začala se vymlouvat, že nemá, že nedá, že je od mě zlé. Schovejte mě, mamatičko, jako míšenské jablíčko. Schovejte mě, mamatičko, jako zůžeklo. Jen až mě vychováte, pak se na mě podíváte, jak mi bude pěkně slušet bílý kabátek. Na tuberském mostě z malinka roste, žádnej tam nezalejte, od mámy poroste. Žádnej tam nezalejte, poroste. Až já tudy půjdu, zalévat jí půjdu, ona se mi zazelená, já jí dlouhá půjdu, ona se mi zazelená, já jí. Tak, a to je všechno. Vede v nebi esperantské kurzy, hele, co ty, co víš? No, třeba už teď celý nebe mluví esperantem. No, skvělý. Jo? Jo, skvělý. Ano. Perfekt. Tak je tady dnešek s věřím. Je to tak.